Také o letošních Velikonocích si herci a další pracovníci divadla Antonína Dvořáka v Příbrami ukrojili ze svého svátečního volna, aby pomohli dobré věci. Navázali na loňskou akci a v prostorách divadla opět uspořádali dobročinný bazar, provázený dalším programem na jinak osiřelém jevišti. Podílelo se na tom v podstatě celé divadlo. Samozřejmě takový to gro, to jádro čítá asi nějakých 5-7 lidí, kteří se víc o to starají a přípravám ten poslední měsíc až 2 měsíce se to opravdu, jako když se blíží ten finish, tak my začneme hodně jako vlastně šrotovat, vymýšlet a tak dále. No. Už v loni tímto způsobem členové Příbramského divadla podpořili neziskové zařízení Bedna. Na jehož činnost vybrali přes 22 tisíc korun. Pomyslnou štafetu tentokrát převzal psí útulek Vlasci. Na jehož podporu se opět sešly stovky prodávaných a dražebních artefaktů, jež spolu se sponzory věnovali i známé osobnosti Českého divadla. A tak se v závěrečné aukci mohla svést skutečná bitva mezi přítomnými dražiteli, třeba o jinak téměř nedosažitelné vstupenky do Národního divadla či na představení Žižkovského divadla Járy Cimrmana. Pozadu v zájmu dražitelů nezůstalo ani souborné dílo tohoto génia s podpisy všech Cimrmanologů. V dražbě se objevila i známá Tylečkovice, tentokrát povýšená do stavu vševědné a možná i vševědoucí ohnivé vody. A kdo nezískal obsah, na toho zbyl alespoň termoobal ve stánku. Peníze použijeme hlavně pro potřebu jednotlivých psů. Těch psů se pohybuje ročně v rámci psího útulku Lezec kolem 220 až 250. Z toho přibližná polovina jde do adopce novým majitelům a zhruba další polovina necelá se vrací přímo svému majiteli zpět. A část by byla použita jak pro krmení, tak pro následnou doléčbu, služby veterinářům, které máme smluvní tady na Příbrami, a podlahovou váhu hmotnosti. Tyto boty zabijáka Joe'a málem na jevištích prošoupal při nesčetných reprízách herec Michal Dlouhý, který zde nyní hostuje v úspěšné inscenaci Válka Rouzeových. 700. Obraz věnovala další hvězda hostující v Příbrami. Oldřich Wiesner, který s Evou Holubovou nastudoval hlavní roli v nadcházející premiéře Rande s duchem. A záštitu nad celou dobročinnou akcí Příbramského divadla převzala paní Jana Šulcová. Mám ráda Příbramské divadlo, hostuju tu, to divadlo je úžasný, jde rok od roku, měsíc od měsíce nahoru, takže tu všichni herci rádi hostují. Co se týče akce, já se ráda podílím na charitě. Moc o tom nerada mluvím, protože dobro se má dělat tiše, že jo? Ale mojí největší láskou jsou psi. No a tady to je nejkrásnějším způsobem strávený velikonoční pondělí, protože ten pocit, že prostě těm pejskům bude zase o kousek líp, je prostě pro mě pocit, který se nedá ničím nahradit. Příbramský velikonoční bazar nakonec vynesl víc než 17 000 korun.